Ahoj, dneska tady mám něco trošku speciálního. Jak vidíte, jsem v pražském Indiánu a na víkend jsem si domluvil učení tohle nádherného stroje. Je to Indian Pursuit Limited. Nádherná červená barva Strike Red. Je to takový trošku obytňák, trošku nezvyk pro mě, ale hrozně se na to těším. My teďka s Nicky budeme vyrážet na Šumavu na 3 dny, na Tiny House zase, jak jsem byl. Mám to tam hrozně rád, takže si to chceme užít. Užít si pořádnou cestovní motorku ve dvou, takže jsem na to zvědavej. Tak, budeme vyrážet. Já jsem si teda přidělal držák na telefonu, protože tady sice je navigace, ale ty mapy nejsou úplně nejspolehlivější a nejlepší. Nicméně tady je fajn, že tady si takhle dáte menu. Tady se dá naklikat, protože je tady elektronický podvozek, tak si tady naklikám, že jedeme ve dvou. A je tady bagáž, máme plný kufry všechny tři, tak si dám takhle. Tady jsou jízdní režimy tři, vyhřívaný rukojeti, vyhřívaný sedlo. Takže super, všechno se nastaví, tyto česky. Takže docela oceňuju. Tady máme budíky klasický, dojezd na nádrž, palivo, jo, takže pohoda, můžeme vyrazit. Zatím teda máme na to, nevím, 40 km asi. Zvykám se na tu motorku, je to fakt jako těžký, jsem zvyklý na Supersporta, že jo, teďka, který má 210 kg, tohle to má asi 416, jestli si pamatuju dobře. Je trošku nákladňák. Kapotáž je super, kryje to, zase na druhou stranu nejde tam tolik větru, což teďka v tomhle tom horku by bylo fajn. Jsou tady vlastně tyhle ty kryty nohou, který vám samozřejmě taky chrání tomu větru. Pokor tady na té pravé straně jsou ještě svody, ale zase, co tady je. Tak, tady je taková vychytávka, že tady je páčka a to už si můžete takhle otevřít, aby vám tam foukalo. Takže soudruzi v Americe trošku přemýšleli u téhle motorky. Dneska paráda, krásně se nám jede. Je to super, když ty okresky byly trošku moc, ale dobrý. Tak a teďka jsme dorazili do Stonehenge. Sice jenom do Hlašovic, ale nevadí, tak se na to jdem podívat. Vstup je sem 50 korun, produkt se 40 a zbytek si nepamatuju, vím, že pes je za 5 korun. To jsme zaplatili a teď jsme došli, nevím, asi 30 metrů a tady už to je kruh Stonehenge, který má, jak to tam psali, má dávat energii, pomoc relaxovat. Takže se tady jdeme zrelaxovat chvíli. Jdeme to zkusit teda, jestli to funguje. A jestli to jinak budeme reklamovat stupni. Ano. Tak. Tady jdu natankovat, ale důležitý u téhle motorky, tady už se do toho někdo dostával, jak vidíte, tady to otevřít nejde. Otevírá se to totiž tady tím tlačítkem. Tak, tím to povolí, tak, a takhle se to odjistí. Nedostává se do toho silou, protože byste to mohli taky krásně zničit. Máme 5 hodin a teď jsme v Českém Krumlově nakoupili v Lidlu. Je super mít ty kufry, že se to člověk má kam dát, no a pofrčíme na ten Tiny House. Okay, jsme na místě, jak jste viděli,
tam příjezd není úplně pro tuhle motorku, každopádně dá se to zvládnout. V manuálu píšou, že je to pro klasickou oktávku, jo. Důležité je se toho nebát, jak vidíte, nádherný výhled tady. To super, to paráda, já to miluju. No a tady máme tiny house, tam mají Nicky. Tak, budeme se podívat dovnitř. Klasika, tady spaní s výhledem. Tady gauč, posazení, kuchyňka, hezky. Tady je lednice, příbory, všechno. Tady je koupelna. Když se člověk sprchuje, tak může mít takovýhle výhled. Paráda. Myslím si, že je to super, hrozně se na to těším, jako vždycky. Dali jsme si buštíky, nějak jinak. A máme 8 hodin. A jak vidíte, tak se setmělo. A je tady nádherný západ slunce. No, tam naproti jsou koníci. A my se půjdeme teďka projít. Hezky. No, dali jsme se procházku. Je 8:30 a jak vidíte, už se hrozně setmělo. A bylo to nádherný. Nejlepší je tady to ticho. Klídek, pohoda. A to je prostě, proč jsme sem přijeli. Tak jo, uvidíme se zítra. Dobrou noc. Dobré ráno, máme tady druhý den. A jak vidíte, tak je nádherně. Spali jsme se parádně. Dneska bude zase krásný den. Jsme na Lipno a budeme se podívat na stezku v korunách stromu. Motorku jsme nechali tady dole, takže super. A je to teda velice osvěžující, takhle si tam zbalit věci do toho kufru a jdete na lehko. Nemusíte tahat helmu, bundu, nic. Veď? Ano. Příjemná změna. Kousku, jak jste viděli, dali jsme si výborný oběd, řízek s bramborovým salátem, bylo to fajn. No a teďka jsme se najedli a popojedem do Lidlu a zrovna akorát začíná pršet docela slušně, takže se ho musíme hodit. Zpátky na základně. Dneska fajn výlet, bylo to super. Počasí přálo, i když jsme teda zmokli trošku, ale byl to jenom krátký a vůbec bylo v pohodě. Jinak teda pařák. Trošku mi tady vadí, že na tom nefouká, ale
Bylo to super. Tak teď si jenom udělat jídlo zase a vrazit si. Chci povědět něco o tomhle tom úžasném stroji. Jak jsem říkal, je to Indian Pursuit Limited. Úžasný stroj. Technický údaje, ty jsem si radši tady napsal, protože si to zase tolik nepamatuju. Objem motoru je 1768 kubíků, takže skoro 1.8. Je to vlečkový dvouválec, jak je klasika u amerických značek. Takže docela masakr. Má to 178 Nm, což je super. Táhne to opravdu krásně, to můžu potvrdit i ve dvou. To jede parádně. Co je trošku mínus za mě, tak je 416 kg váhy. Je to fakt jako hodně, je to znát. Upřímně musím říct, že oproti třeba BMW R18 je to lepší. Ty Indiány jsou o trošičku líp vyvážený, ale i tak je ta váha znát prostě. No. Když si na to vlezu ještě já mám 90 kg, takže tam má to prostě půl tuny a je to opravdu znát. Nicméně je super zase, že jsou tady brzdy Brembo, vepředu jsou dva pořádný kotouče, jak vidíte. Jsou tam dva brzdiče, vzadu je taky brzda Brembo a opravdu to funguje dobře, tyhle ty brzdy. Dá se to zastavit i takhle velká těžká mašina, tak se dá. Ten motor je teda kapalinou chlazený, má trošku jiný charakter než měli ty vzducháče, což je jasný, už to má euronormy samozřejmě. Ale jezdí to pěkně, krásně to táhne. Výfuky mají krásný zvuk, ty originály, možná by nebylo špatný pak zainvestovat do nějakých hladěných výfuků. Zase na druhou stranu, pokud chcete cestovat, tak by to asi nebylo úplně ku prospěchu věci. Zavazadlový prostor, jsou tam tři kufry, ten má 135 litrů. Myslím si, že je to docela dost, vešlo se nám tam hodně věcí. Je to uzamykatelný. Tady vlastně, jak jsem ukazoval předtím, jak je tlačítko na tankování, tak u toho jsou tlačítka na zamykání. Má to bezklíčkový zapalování, takže když tam přijedete, stačí zmačnout knoflík, odejít a hotovo, což je taky super. Má to infotainment, je tam Apple CarPlay, takže se můžete spojit telefon, taky jsme to zkoušeli, může tam pouštět muziku. Dostáváme se k ceně téhle motorky a tam je to trošku horší, když na druhou stranu je to cestovní motorka plně vybavená, takže je to adekvátní. A tady u toho cena začíná na 900–2000 korunách. Takže skoro milion, je to fakt jako masakr, ale myslím si, že za to ta motorka stojí. Jízdní pozice si myslím, že je naprosto v pohodě, já mám 183 cm, jo, jak vidíte, tak úplně v klidu, řídítka jsou vytažený trošku blíž, takže si myslím, že i menší postavy nebudou mít problém. Vejška sedla nějaký 675, jestli si dobře pamatuju, no, takže to v klidu. Co mě baví, tak jsou ty plotny, protože tím, jak jsou fakt jako hodně dlouhý, musíte se na začátku zvyknout na to, že ty ovladače jsou fakt jako hodně daleko vepředu. Nicméně je super, že jsou fakt jako prodloužený, takže buď můžete jet na pohodu, na pantátu, anebo si, když chcete třeba sportovně spojit zatáčku, tak si ty nohy dáte prostě takhle na ten konec, můžete mít pod sebou a naklápět si do zatáčky. Jo, nebo si tam dát prostě, takže tohle to fakt jako kvituju. Abych nezapomněl, tadyhle jsou přihrádky. Jo, tady jedna vlastně, tadyhle je druhá, tady máte i kablík na nabíjení, tam USB-A, takže taky super, nejsou zamykací, ale na to, abyste si tam za jízdy něco dali, tak je to parádní. Udělali jsme si palačinky, jak vidíte, objednal jsem domácí vajíčka, domácí mlíko a je to hned znát teda. Dal jsem kávu, prvníky, pro sebe čaj a máme tady návštěvu, jak vidíte, místní. No tak jsem dát snídaní. Tak jo, poslední den máme zbaleno, dali jsme si výbornou snídaní tady s tím výhledem, to je prostě nádhera. Tiny House, paráda, vždycky se ptáte na cenu, je to 8000 za ty 3 dny. Což si myslím, že je celkem adekvátní k tomu, co prostě za to dostanete. Jo, máte tady 300 litrů pitné vody, můžete si dát ohřívat tu vodu, takže si dáte teplou sprchu normálně. Je tady klimatizace vevnitř, jo, prostě je to 4-hvězdičkový pokoj uprostřed lesa, takže paráda, jo, s tímhle s tím výhledem.
Jo, nádhera. Moc děkuju Glempino.cz za zprostředkování a za to, že to vůbec dělají. Protože tohle je super, fakt jsme si to užili. Kdyby vás něco zajímalo ještě ohledně Tiny Houseu, tak napište do komentářů. No a naše jízda pro tenhle ten výlet, jak už víte, to byl Indián. Za to moc děkujeme za zapůjčení Indián Praha. Fakt jako skvělý koráb. Je to sice velká motorka, těžká, ale není to úplně na malý zatáčky, nicméně na nějaký třeba dálniční přesuny a na tyhle ty věci je to super, protože jak vidíte, nabalíte tam strašně moc věcí, fakt těch 135 litrů zavazadlového prostoru je dost. Takže paráda. Tak jo, kdyby vás něco zajímalo ohledně té motorky, tak taky napište do komentářů, budu rád, určitě vám to zodpovím. A my děkujeme za zhlédnutí a budeme se těšit příště. Tak jo, mějte se hezky. Ahoj.